Ahoj, opět se vám hlásí doktor Z s dalším videem z Hearthstone. My budeme pokračovat v našem dobrodružství v Blackrock Mountain. Pojďme hnedka na to. Podíváme se, co nám přibylo za nové potvory, které musíme porazit. Otevřel se Blackrock Spire, další známý dungeon. To byl spíš raid, ne? Myslím, že Upper Blackrock Spire a Lower Blackrock Spire. Si pamatuju ještě z Vanilly, když jsem to hrával. What are you doing in Blackrock Spire? Trošku překvapen, že jsem se dostal asi tak daleko. Máme tady High Lorda Omuka. Jeho hero power je Me Smash. A sakra, zachytávám sluchátky, jo. Pop filter, nic. Hero power, znič náhodného zraněného, poškozeného nepřátelského miniona. No, to je zajímavý, protože jsem chtěl použít tady svůj nový deck Grim Patron, který je, jak jistě jste z názvu uhodli, založen na právě tom minionu Grim Patron, kterého jsme získali z toho jednoho křídla. Ovšem teď si tak říkám, že to nebude možná dobrý nápad vzhledem k tomu, že ten deck je trošku založen i na vlastně nejenom na tom Grim Patronovi, ale vůbec na potvorách, které si vlastně sami zraňujete, protože díky těm zraněním získávají ty bonusy a ty výhody. Takže teď úplně nevím, jestli to je vhodná volba. Případně můžeme zase zkusit mága, nebo tady mám Zuloka, anebo, což je víceméně podobný, když ten Zulok je si myslím efektivnější, anebo Čiprista, který mě vůbec nebaví. Zkusíme toho Variora, uvidíme, jak nám to půjde. Aspoň jednu hru si za něj vyzkoušíme. Když to nedáme na poprvé, tak se na to vykašleme a půjdeme do Zoo nebo do toho mága. To by mohlo být dobrý, tam jsou taky slabší minioni, který on nestačí asi ani zranit. Necháme si sekeru, zbytek zahodíme. Sekera se bude hodit, ale máme Grim Patrona, máme Unstable Ghoula. Unstable Ghoula budeme moct zahrát hnedka na druhý úrovni. You crash or smash. Já jsem se u něj koukal na ty karty, co on má, a má spoustu jednak takovýchhle obyčejných karet, který ale samozřejmě můžou klamat. Ale jednak má spoustu těch ogrů a všech takovýchhle potvor. Au. No, aspoň zabijeme elfa. Elfku. Ne, počkej, on mi dal. Wait. Destroy a random damaged enemy minion. Proč ho nezneškodnil, když... neřeším. co použijeme? Můžeme vzít Worgena. Jo, dáme Worgena. Tady právě tenhle deck je založen na spoustě tělencích, jak jste viděli to Ghoula, tak máme Grim Patrona, tak máme Worgena a spoustu dalších potvor, který vlastně těží z toho Enrage, z toho, nebo vůbec z toho, když je poškodíte, jo, nějakým způsobem. Grim Patron, pokud mu děláte nějakou damage a on to přežije, tak vyvolá dalšího Grim Patrona a tak dále, tak dále. Proto máme třeba balíčku i Whirlwind, jo, a takovýhle karty. Pak je tady Battle Rage, kdy vlastně táhneme kartu za každého poškozeného našeho miniona, takže když máme plný board poškozených minionů, tak táhneme docela dost karet. Takže tenhle balíček je opravdu, tenhle deck je skvěle udělaný. A když ho zahrajete dobře, ne takhle debilně jak já, protože ho krmím svýma minionama a vůbec se mi to nelíbí. Ale zahrajeme si sekeru, nějaký armor a necháme to. No, přesně tohle z ty ogry on má. On má Windfury? Má Windfury! To není fair, on má Windfury. Teďka když zahraju Grim Patrona, tak mi ho zabije. To není dobrý. A execute na něj dávat nechci, on tam má ještě větší potvory. Armor určitě. A že bychom ho bacili sekerou.
Bacíme ho sekerou. Bacíme ho sekerou. Třeba budeme mít štěstí. Nebudeme mít štěstí. Tohle začíná být trošku špatný. Myslím, že bude na čase... to taky nemůžeme zahrát, protože nám ho hnedka zabije. Budeme muset zahrát Grim Patrona. Chtěl zahrát Taurisana, no. Určitě tohle. Možná by bylo dobrý si nechat tu sekeru. Au. To nebyl úplně dobrý začátek. To nebyl opravdu moc dobrý začátek. To je problém, že já ho nemám jak enragenout, no. Takže... takže jsme v podstatě mrtví. Protože máme 10. Toho zabijeme. Jediným způsobem, jak ho zabít, je... naběhnout tam s Grim Patronem a dorazit do sekerou. To nám se bere 5, takže budeme na 5 a ten nás zabije. Takže to je konečná. Dobrý, no, tak... ale příliš nevyšlo. A zkusíme teda toho Zoo. Zkusíme Zoo. Deck s Grim Patronem si ukážeme v nějakým samostatným videu. On to není vůbec špatný deck. Když samozřejmě jako v kterýmkoliv jiném decku se vám příliš nepoštěstí získat ty správný karty, jako víceméně v tom správném pořadí. Dvakrát Defender of Argus, skvělý. Tak můžete mít zaděláno trošku na problém. Tak. Zkusíme Zuloka. Tap anebo Argent Squire. Tap nebo Argent Squire. Tap. Night Juggler. Dobrý, tak příští kolo zahráme Night Jugglera a... Ragnaros is dead. You should be celebrating. Argent Squire. Jo, to je jeho speciální karta. Flameheart. Táhne 2 karty a získá 4 armor. Tak, co můžeme zahrát? Můžeme zahrát buď to Harvest Golema, nebo Knife Jugglera a Argent Squire. Já myslím, že Knife Juggler a Argent Squire je lepší volba. Příští kolo můžeme zahrát Defender of Argus mezi ně. To bude docela pěkný, to bude jako hezká zeď. Další ogr, který má 50% šanci zautočit na toho nepravýho. Máme tady i Nerubian Egg, což je docela fajn. Takže, no, buď to můžeme to zahrát takhle, nebo můžeme zahrát... Nezahrajeme to takhle, protože Flame Impem ho zabijeme a... Nebo můžeme zahrát teda Dire Wolf. A Nerubian Egg. To taky není špatný, co? Zahrám to takhle. Tak. Zahrám to takhle. Au. Jediný s Divine Shieldem a on se do něj trefí, to je krásný. Takhle. A to je prostě krásný Zoolock. Takhle by měl nějak vypadat Zoolock. Ještě by to chtěl nějaký karty. Já tam myslím, že nemám žádný pořádný removal, ale tohle z toho můžeme ignorovat, protože máme kolik? 7, 10. 13, 15, měli bychom mít 15, já myslím, že bychom měli mít 15, ne? A ten nemůže, šup,
Šup, šup. A je po něm. Zulok. Docela nechutná záležitost. I se vám to takhle povede. Co jsme dostali? Ale jo, dává to smysl. Dostali jsme Core Rager. To už jsme viděli, tuhle kartu. Myslím, že v tom, ne? V challenge za Huntera. Jestli jsme měli challenge za Huntera. Měli, myslím, že challenge za Huntera. Battle Cry, jestli máte prázdnou ruku, získejte +3/+3, takže z toho bude za 4 mana 7/7. A to se vyplatí, když máte prázdnou ruku teda. Dalším bossem je... už začíná být vtipnej. V třetím křídle už začíná být vtipnej. Tak, jo, vidíte to. Co má za hero power? Intense Gaze. Pasiv hero power. Ah, pasivní, zajímavé. Všechny karty stojí jedna. OK. Hráči jsou vlastně omezení jedním mana krystalem. Ha. Teď otázka, jestli se vyplatí hrát ten Zulok, když... Jestli jsem to dobře pochopil, tak máme pouze jeden mana krystal a všechny minioni stojí jeden mana krystal. Zkusíme ještě toho Zulka. Protože to by bylo docela zajímavý mít deck složený čistě z nějakých velkých potvor. Jestli jsem to pochopil dobře teda. Všichni stojí jedno. Mám tady Rimbul, mám tady Soulfire. A jo, myslím, že Sovičku si nechám, tohle zahodíme. I když je to silná potvora, jedna z nejsilnějších, ale... Co zahrajeme? Zahrajeme Harvest Golema. Ale je trošku blbý, že já nemůžu použít svoji hero power. Což je docela problém. On hraje tohle. Tak jo. On hraje fakt velký potvory. Takže, že bychom si udělali deck jenom z těch největších potvor, který máme. Dává to smysl? Asi jo, co? Má cenu vůbec hrát toho impa? Já to musím udělat takhle. To fakt bude chtít udělat deck jenom z velkých potvor. Uvidíme, jestli půjde po mně, nebo jestli půjde po nějakém minionovi. Asi půjde po mně. On má ještě flame strike. Jasně, to dává smysl. Super. Jo, já myslím, že tohle to nemá cenu. tohle to bude chtít nějaký balíček. Nějaký balíček s velkýma potvorama. Podíváme se, co smažeme. Druida smažeme. A za co si... Za mága bychom si dali. Pyroblast za jedno mana? Proč ne? Otázka je, jestli vůbec já mám Pyroblast. Mám takový pocit, že ještě nemám vůbec Pyroblast. A mám Pyroblast. Tak si dáme Pyroblast, dáme si Flame Strike dvakrát, dáme si Fireball dvakrát, dáme si Polymorph dvakrát. Co pak si ještě dáme? Mirror Entity? To vůbec nezní špatně. Máme jednou teda. Že by nějaký extra draw. Těch karet jako zase nemůžeme zahrát tolik, takže proč ne? Duplicate? Z tělen těch slabých to asi nemá cenu nic, co? Zkusíme duplicate ještě. Jednou. Proč ne? Budou silní minioni. A že bychom zešli na sedmičce? Ale tohle, to s tímhle bude sranda. S tímhle bude sranda. To jsou všichni. Co za šestku? To máme Taurisana. Toho nepotřebujeme vůbec.
Mike snu. Těch legendárek moc nemám. To je pravda. Spell power? Spell damage? Proč ne? Dáme si tam i Boulder Fistogra, dáme si tam... Co máme? Za 5 many něco, co by se nám hodilo. Fang Creepera. Tady už asi nic, možná Sludge Belchera. To je taková, mi to přijde pomalu jak jako nějaká ta challenge, no. Si musíte... Majordome Executus. Death Rattle, to jsme získali vlastně teďka, co? Jsme si vzali jenom jedno. Hele, dáme si všechny ty nejsilnější. Uvidíme, co to udělá. A Maexnu. To zničí jakýhokoliv miniona, no, na který ho zaútočí. Takže proč ne? A dáme si dvakrát tenhle velký taunt. To bude sranda aspoň. To je šílený deck, který rozhodně nemůže fungovat. Ale když teda každý minion stojí jedna mana, tak... Ne! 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 A... To byla rychlá hra. Šup. Rychle, kde máme ten náš deck? Ne. Tak. Co to bylo? Custom Mage. Tak uvidíme, jestli vůbec tohle to bude fungovat nějakým způsobem. Že bychom s vámi se dostaneme jako první. Ale jen, to je opravdu úžasný. Myslím, že jsou tam lepší karty, které bychom mohli... Že bych si ho nechal? Necháme si ho. Polymorph, no ale jo, proč nehodí se? Se nedá nějak zrušit, ovlivnit nebo něco? Hele, Pyroblast! Tak to zahrajeme takhle. Příští kolo dáme Stormwind Championa. Má Deathbite, zajímavé. A jde rovnou do mě. To ještě zajímavější. Duplicate. Ne, prve si. Ne! Proč já blbnu? Mám dneska opravdu dost už, ale... Fakt hodně dost už. Tak, teďka otázka. Zahrajeme ovečku na to, nebo přijde ještě něco horšího? Zahrajeme ovečku. Tak. Au! Cože? Destroy minion. Jakýhokoliv miniona může zabít. Aha, to je skvělý. To je prostě skvělý. No, to jsem úplně přesně čekal. Tak. Kdybychom si to zahráli takhle. When friendly minion dáš, píš, jasně. No to funguje asi až opravdu zemře. Ne, hnedka v tom kole, co? To jsme nevychytali. Ale jo, já jsem Secret jsem nehrál ještě opravdu, takže netuším. Netuším, jak funguje, jako fakt jsem netušil, že to funguje až teďka. Jsem myslel, že už by to mohlo fungovat v tom kole. Ale evidentně ne. When you open place a minion, se jmenuje copy of it. Já myslím, že to je fajn docela tahle karta, ne? Hrajeme to takhle.
Zahraj něco silného? Ne, ogra zase. Tak aspoň máme ogra a zahrajeme příště... Co zahrajeme příště? Sludge Belchera nebo Vargolema? Nebo dalšího ogra? Dáme Vargolema, ten je silnější. Je lepší 7-7 než 6-7, ne přece? on se bude muset dostat ještě nějak přes ten taunt. Snad nemá fireball. Ale tím jde zase do něho. Takže to vyměníme a... Dáme si dalšího Sludge Belchera, co? Tak. A... Twisting Nether, aha, super. To jsem vůbec netušil, že má. To je krásný. Ale, Sneasel Shredder, tak schválně co nám pak vyčaruje za legendárku, až zemře. A další Twisting Nether, jasně, super. King Mukla, paráda. King Mukla se hodí. Jo, Gorehound. Gorehounda si zahrajeme, protože to asi stejně jako normálně člověk nezahraje, že jo? A zakončíme to Pyroblastem. Tak. No. General Drakisat je opravdu zajímavý. Ale co jsme to dostali? Dragon Consort, Battlecry. Ta další drak, který ho zahraješ, stojí o dva méně. Tak to je v podstatě, máme Mage, který hraje Macy a je tam ten Mac, který vlastně způsobí, že vás další Mac stojí o dva méně nebo o něco méně, teď nevím přesně, kolik to je. A tady máte to samý s drakama, takže budou balíčky s drakama. No, tenhle generál je poměrně zajímavý, ale asi si na něj bude muset člověk každý vytvořit nějaký takovýhle podobný deck, protože nevím, jestli s normálním se to dá úplně nějak dobře porazit. Asi jo. Asi dá, ale nebavilo by mě to hodinu čekat na nějakou super kombinaci karet. A tady máme Rend Blackhand. To znám z Warlords of Draenor, teďka z posledního datáče. Co pak má za Hero Power? Hero Power, Open the Gates. Vyvolej 3-1-1 Whelps. A získej novou Hero Power. Aha. Dobře. Zkusíme toho Variora ještě jednou. A pak zase, když tak Zuloka. A nebo Mága. Protože on má ty 1-1. Uvidíme, jak to bude s Variorem. Snad to bude dobře. Vidíte to další způsob, jakým aktivovat Grim Patrona Inner Rage, takže vlastně způsobí jednu damage, vyvolá dalšího Grim Patrona a ještě tomuhle dá dva útok, takže z něho bude 5-2. Krásný. Necháme si Fire War X zbavit se Inner Rage. Ne, nezbavíme se. Třeba dostaneme toho... Tohle ne, toho druhýho. To taky ne, ale ten se nám aspoň hodí ve druhém kole. Open the gates, tak to je krásný. Teď se mi nechce moc zahrát toho Unstable Ghoula, protože mi ho hnedka zabije. Ovšem třeba zahraje něco... To zase začínáme stejně. Zase přijdeme o miniony. A zahrát sekeru a zabít s tím jednou velpa, jaký to má smysl. Nebo si dát armor. To budeme... Příští kolo nemáme co zahrát stejně, protože za tři mana nic nemáme, nemůžeme spolíhat, že něco přijde. Nechci spolíhat. A on má ještě novou Hero Power. To byla, že vyvolal 3-1. No to je krásný. A tak mu to aspoň zabije. Ale tohle z tomu vyvolá 2-1. To není dobrý.
A vidíte, to přišlo nám za 3 many. Warzone Commander. Tohle je karta, která způsobí, že všichni minioni, který vyvoláte potom a mají útok 3 a méně, dostanou charge. Což je docela fajn. Snad mi to nezabije. To má Hero Power Rampage. Tak mi to zabije, dobře. Má dalšího draka. A vyvolá dalšího Whelplinga. To je docela zajímavý tohle to kombo, když to můžete takhle buffnout, jak se říká. Exflingera. Nic jiného nám stejně nezbývá. Můžeme zahrát maximálně tak sekeru a zabít tohle parchanta. Tenhle nic nedělá, co? Ten jenom získá život. Sekeru a armor. Sekeru a armor. Co se stane, když udělám sekeru a armor? Dostanu 3 damage, takže budu na 27. Zabiju tohle parchanta, který vyvolá dalšího Whelplinga. Další Whelpling, tož bude na boardu celkem 8 damage, který dostanu, plus vyvolá další nějakou potvoru. Vyvolá tohle z toho určitě, takže vyvolá 2-1-1 orky s tauntem. Příští kolo by se mi hodil Whirlwind. Bych vyvolal tohle a Whirlwind. Tak budeme doufat, že to přijde. Protože teďka... Přesně tak. To by byla výborná value, kdyby mi přišel Whirlwind, ale takový štěstí nemáme. Dneska opravdu ne. To říkám. Hele. Bacha. On nemá na boardu nic, čím by najednou zabil Grim Patrona. Vždycky ten Grim Patron přežije ten první útok, takže vyvolá druhýho Grim Patrona. Pokud nedokáže ničím buffnout něco, co má, to může být zajímavý pokus. Zabijeme tohle, nemůžeme ho zabít. Sakra tonty. A nebo bychom... Ne, ještě ne. Počkáme. Rage mu dávat nebudu. Ne, on má něco. To jsem přesně se obával. Au. Ještě to. Zase nemáme nic. Prostě ten Whirlwind tam nepřijde. Vůbec. Nic. Ale uděláme to takhle. Takhle. Budu na 7, T6, to už budeme skoro mrtví. A... Ne, máš Githa. To je krásný. Ne, to je jenom minionům. A to je jedno, to mě stejně zabije. I když ne úplně. Musíme dát tohle. Taunt bude mít sice charge, ale to je jedno. To zahrajeme takhle. A takhle. Sina nám nezbývá. Máme... Tak nic no. Tak nic. Jasně. Já chci zkusit ještě jednou. Protože Zoo a Mák jako fajn, jenže problém je v tom, že mají slabý miniony a on je hnedka zabije zase. To není vůbec dobrá kombinace tohle. Ježiši Maria, proč mám dneska takovej pech na karty? Není možný. Úplně totálně největší pech na karty. Já potřebuji začínat úplně s jinýma kartama, aby tenhle deck opravdu skvěle fungoval. Ale
pokračujeme úplně ve stejném stylu, jakým jsme byli minulý kolo. Ale tohle je krásný, tohle se mi líbí. Tohle už je lepší, to je větší value. Možná trochu. Úplně největší value by byla, kdybych tam měl ještě něco, co by se aktivovalo, třeba jako tohle. Zahrajeme si tohle. Což mi zase zabije něčím, že jo? Nemá. Má tohle parchanta. Já budu muset něco ukrutně buffnout, aby... No, já ho nezabiju. No, zabiju s Inner Rage. To se mi nechce, ale kurník šopa. Ale musím. Mě ho stejně zabije. To dáme takhle. Tak. On tenhle deck je zpočátku takový spíš control deck do nějaký tý middle fáze. Poté už se v podstatě spíš zaměřujte na toho hrdinu, na tu face toho nepřítele. Teď otázka, co zabít jako první. Whirlwind bych ocenil. Ne, prostě ne. Ne, nedostaneme Whirlwind. Dostaneme ale tohle. A... Zabijeme tohle. On se přes něj dostane. Ale my uděláme Inner Rage. Nebo neuděláme Inner Rage. Neuděláme Inner Rage. Počkáme. Skvělý Twilight Drake. A tři Whirlwind. Mám tam dva. Aspoň jeden. Bych prosil. Aspoň jeden. Ano. Děkuji. Teď jak to zahrát nejlíp. Takhle. Takhle. A takhle. A všichni mají charge. A ještě si dáme armor. A jdeme na to. Ještě jeden whirlwind bych poprosil. Co? Ne? A má dalšího Twilight Drake a to se mi nelíbí. Ještě jeden whirlwind by byl pěkný. Krásný. To je nádherný. To se mi líbí tohle. Už se mi tam nevejdou. Už se mi tam nevejdou, chudáci. Tak. Pobijeme je. Tak. Já jsem měl lethal, no to je jedno. On mi ještě... Nevím... Ne, cože? Ne, já měl lethal, ne! Ach jo. Víc štěstí než rozumu. Tohle to myslím, že je docela zajímavý přídavek do tohohle deku. Vůbec to není na škodu o tom popřemýšlet. Tak, co pak dostaneme? Rend Blackhand. Battlecry, jestliže držíte draka, zničte legendárního miniona. No,
Jako, nevím, no. A otevřel se nám nové class challenge za Priesta a za Druida, tak ty si zahrám zase v nějakém z dalších videí, ale tentokrát jako už opravdu končím, protože mám dost. Tohle bylo ještě snad horší než to předchozí video, takže já vám děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video a my se uvidíme zase někdy příště. Tak čau.